Galerie Geosvět vás zve do tajemného světa kamenů, minerálů a fosílií. Už před budovou zaujme skamenělý les, který nese výstavní číslo 1. Ve vstupní části nadchne například kamenný obklad. Jedná se o repliku stěn v kapli svatého Václava katedrály svatého Víta na Pražském hradě. Nebo překrásná ametistová nika. Poté vstoupíme do části paleontologické. Jsou zde vystaveny fosílie živočichů a rostlin ukryté před proudem času ve skamenělém stavu. Česká republika je známa velkým výskytem trilobitů, jemuž je v galerii věnována také velká pozornost. Další část je mineralogická. Pozornost upoutá sádrovec dovezený až z Kazachstánu. Zpracování kamene v dobách Karla IV. Znázorňuje model vodní pily na řezání kamenů. Svou strukturou zaujme natrolit z Dobranky. Za zmínku stojí také vitrína s českými acháty. Energii můžeme načerpat z řezu meteoritem, nalezeném ve Švédsku. Dotýkat se je povoleno a vřele doporučeno. Hmotnost těchto kusů je 22 a 47 kg. Další pohled na exponáty z Ruska a Číny překvapí svou barevností. Opracované a neopracované zelené vltavíny ještě více vyniknou díky nasvícené vitríně. Zde dali majitelé expozice prostor svým přátelům. Ti vystavují své nálezy z různých koutů světa, například z Rumunska. Atraktivní je také záhněda, nalezená v Hostákově. Fascinující je tato velká jeskyní perla z Francie. Představu o vzniku takové perly získáme pohledem do vitríny s modelem Krápníkové jeskyně. Našemu oku neuniknou velké vzorky českých kalcitů. Samostatné vitríny mají velké exponáty, v popředí s křišťálovou drůzou ze Spojených států amerických. Atraktivně zpracovaným schodištěm vstupujeme do druhé části galerie. I tady se mimo jiné projdeme světem paleontologie. Hned v úvodu překvapí skamenělina stromu starého 300 milionů let. Kostru obrovského ryboještěra zapůjčila Přírodovědecká fakulta Univerzity Karlovy v Praze. Tato vitrína je věnována panu Barandovi. Vystaveny jsou zde exponáty z celého světa, například obrovské amonity z Ruska nebo Madagaskaru. Zuby a kosti mamutů pocházejí z území Čech. Fragment lebky lovce mamutů nám napoví, že v tomto případě zřejmě zvítězil mamut. Nožně poháněný stroj na broušení českých granátů pochází z 19. století a je doplněn ukázkou klasických granátových šperků. Tyto exponáty jsou ze severní Evropy a Ameriky. Nesmíme také opomenout vystavované solitéry, jako je křemen, uchvacující achát nebo fluorid. Ještě se pokochejme pohledem na nové přírůstky do galerie nebo na velký kalcit pocházející z Ruska. Žádnému návštěvníkovi neunikne vitrína věnovaná luminiscenci. Je to ukázka méně známé vlastnosti některých minerálů. Ultrafialové světlo vyráží z některých kamenů elektrony a kámen se rozzáří. Uznejte, nestojí za to spatřit takovou podívanou na vlastní oči? Procházka podzemním světem kamenů je u konce. Těšíme se na vás v galerii Geosvět.